Takže ahoj, dneska to bude takový trošku chaotičtější natáčení. Rozhodl jsem se udělat šípkovou marmeládu. Tady máme klasický šípek, to určitě každý znáte, tady byla šťopka. Takže šípky si natrháte a odstraníte tady toho vlastně bubáka. Já tady ten šípek nepoužívám, takže ho vyhodím. A když potom odstraníte bubáka, tak vlastně vám tam vznikne takováhle dírka, tadyhle byla ta šťopka. Potom já ty šípky vlastně nakrájím na polovičku. No a tady vlastně uvnitř máme ty semínka s těma chloupkama, který píchají, svěděj, je to něco jako skelná vata. Ty chloupky v podstatě já odstraním. Tadyhle je teďka vidět, jak to vypadá. Mám to koši samozřejmě, takže se neto, ale to jsou vlastně ty odstraněné chloupky i s těma semínkama. A potom to vypadá takhle. To jsou nakrájené šípky na půlky, které se ještě propláchnou vodou, aby se ty chloupky co nejvíc odstranily, protože samozřejmě by byly nepříjemné. Ale ty malinký, které tam zbydou, oni se rozvaří, až to budeme vařit, takže to zase takový problém není. Jinak tady ta šípková marmeláda se používala dřív a používala se třeba do linických koleček. Má hodně moc vitamínu C, takže naše babičky to používaly i jako vlastně takovou prevenci přes zimu, aby měli nějaký přísun toho C-čka. Je to ale strašná piplačka. Tadyhle to, asi to bude na malilinkatou skleničku, tak dělám řekněme hodinu a ještě to v podstatě nemám tak, jak bych si představoval. Ještě trošku toho musím dodělat. Pak to budu rozvařovat, pak se to rozmačká, dá se cukr a dá se želatína nebo želatínový cukr, aby nám z toho vznikla marmeláda a budem pokračovat, až se dostanu k dalšímu kroku. Takže teďka už jsem to několikrát propláchnul, aby jsme se zbavili co nejvíc těch chloupků. No a dal jsem tam trochu vody a budu ty šípky rozvářet. Ta voda bude postupně ubejvat, takže se bude muset případně přidat další. Až se ty šípky rozvařej, tak se potom rozmačkají a bude se pokračovat dál s tím cukrem a s tou želatínou a tak dále. To si potom ukážeme. Takže takhle se nám to teďka vaří, čímž nám vlastně změkne ta dužina. To pak musíme rozmačkat co nejvíc, aby se vlastně odstranila ta vnitřní měkčí část od těch slupek a ty, když se nepodaří rozvařit, tak se musí potom odstranit samozřejmě z té marmelády. Takže uvidíme, jak se to zachová. Nejlepší je použít šípky přemrzlý. Když přejdou prvním mrazem, tak jsou pak měkoučký a strašně lehce se rozvařej. Trvalo by to podstatně kratší dobu než tady ty, které byly ještě de facto čerství. Ale už byly zralí, už opadaly listy vlastně, takže už ty šípky, co zůstaly na těch větvích, tak jsou zralí, takže se dají použít. Ale je s tím víc práce. Takže po nějaký době, jak je vidět, už nám vzniká taková kaše, dalo by se říct. Já jsem teďka pomocí vlastně tady ty dřevěný špachtličky, nebo jak se to nazve, vlastně až vidličky takhle rozmačkával vlastně po té stěně ty kousky těch šípků a vymačkával jsem z nich vlastně tu vnitřní, tu měkčí dužinu. Ještě to udělám několikrát, až mi potom zbydou ty šlupky vlastně, tak ty zlikviduju a dám je z toho pryč, aby tam nebyly zbytečně přítomný. Takže pokračujeme ve vaření a zároveň už jsem začal tady přes ten malinký cedníček, abych to měl opravdu hodně čistý, je vidět tady ty dírky, jsem začal pomocí žíce, nandám si a proceduju. Tady mi vytéká vlastně ta šťáva, která už potom dostane pouze ten cukr, povaří se, aby zhoustla, ona už je docela i hustá. A tadyhle vlastně mám takový ten odpad, který by se dal ještě potom rozmixovat mixérem a udělat znova další marmeláda, ale to uvidím, jak to dopadne. Takže takhle vypadá zatím šťáva, kterou jsem z šípku vypreparoval. Takže teďka jsme použili obyčejný cukr, který jsem tam nasypal, tak abych potom podle chuti vlastně měl správnou sladkost toho, protože ty šípky jsou samozřejmě trošku kyselější než třeba maliny, tak, nebo jahody, tak samozřejmě bylo potřeba trošku víc cukru, v podstatě mi tady prostě koukala taková čepička. No a potom se použije nějaký želír fix nebo nějaká želírovací hmota, která se vlastně přisype, tady je vzadu napsaný návod, poměr a tak dále a budeme to, ještě to povaříme a pak to budeme dávat
v podstatě do lahviček a ty lahvičky dáme dnem vzhůru, jak je klasicky zavařování, a až nám marmeláda schladne, tak potom je hotová. Takže přisypali jsme ten želífix a tam je teďka potřeba za stálého varu a míchání zhruba 3 až 5 minut povařit. Podle toho, jak chceme tu marmeládu hustou. Samozřejmě čím více se vyvaří té vody, tím bude marmeláda hustší. No a pak to naléme do připravených skleniček. Já mám tady maličkatý, mám tady jednu větší od zavařenin a bude hotovo. Tak, máme nalito. Dvě malé skleničky jsou plný. Tady ta větší bude, až se otočí, tak asi do polovičky zhruba. Tohleto množství je zhruba z půl kila šípků. Ještě se to dalo samozřejmě dělat lepší, kdybych je pořádně jak se to řekne, vymlátil nebo vymačkal nějakým mlejnku nebo cedníku, mohlo toho být víc, ale v podstatě šlo o takovou srandu a ta si myslím, že se povedla. Marmeláda má dobrou chuť a na zimu bude připravená. Takže šípková marmeláda.